Gala večer bojových sportů, noc bojovníků 5, Dobříš. Zápasy v thajském boxu, K1 a nově i v MMA a také podle pravidel Fusion Rules. Titulový zápas o mezinárodní pás Czech Vako Pro Fight, kde se utká obhájce titulu Daniel Vítovec a proti němu slovenský zápasník, mistr světa VKN a slovenský šampion Milan Kratochvíla. Jan Janka, zápasník Octagonu MMA a Viktor Pavlíček poprvé v zápasech v malých rukavicích podle pravidel Fusion Rules. Malé město, velké zápasy, 28.3.2020 sportovní hala Dobříš. To musíš vidět. Doraž! Předprodej v síti Ticket Art.